Takže zdarec, já jsem Deflektor a vítám vás u mého dalšího videa, ve kterém se budeme bavit o tady tomto nožíku od firmy Sanremu. Doufám, že se to čte správně. S725 EDC. Tak jdeme na to. Takže nožík jako takový dostanete v kydexovém pouzdru, ve kterém mimochodem úplně luxusně drží. Jo, nikde to nehrká, je to úplně super, ale o tom pouzdru si řekneme i za chvilku. A teď si řekneme přímo specifikace jednotlivé tady toho nožíku. Takže celková délka nožíku je 21,5 cm. Délka čepele je 10 cm a délka ostří přímo je 9,5 cm. Šířka čepele je tady v tomto nejširším bodu 3,7 cm a tloušťka toho materiálu jako takového je 3 mm, přičemž tady vepředu ke špičce je to pěkně zbroušené. Jinak tloušťka materiálu tady vlastně v tom hřbetu, v té rukojeti je 4 mm. Jinak je to full tank, takže vlastně protažená vlastně po celé délce se střenkama. Střenky jako takové jsou z G10, takže úplně super kvalita, ku podivu. Na to, že je to Čína, opravdu perfektní. A je přidělané, jsou ty střenky přidělané šroubkama. Jo, tady se povolit, tady z jedné strany jsou to jakoby nitky a z druhé jsou nějaký ten osmihran. Taková hvězdička. Každopádně v rukojeti je tady otvor, který je samozřejmě i na ozdobu, ale jinak je to, tuším, nějaká 13 klíč, že by se s tím dalo něco povolit. Jako takový ten nožík, co mi se hrozně líbí, má perfektní výběr na palec. Jo, opravdu se za to dá dobře zapřít při řezání, hrozně dobře se drží v ruce a vůbec to vybrání je teda vroubkované, neřeže do prstu. Jo, je to úplně perfektní. Tady vzadu má nějaký otvor na provlečení nějakého paracordu nebo třeba koženého nějakého řemínku. Jinak váha tady tohoto nožíku je samotného nějakých 170 gramů, které jsem teda převážil. Odpovídá to. A i s tím kydexovým pouzdrem to má váhu 257 gramů. Materiál toho nožíku je 8CR14 MOV, který, co jsem se dočetl, by měl být srovnatelný s 440B-čkem. Měl by obsahovat nějakých 0,75% uhlíku. Jo, nevím, jestli to někomu něčemu je, tato informace. Nicméně se hrozně často využívá i jako náhrada 440C-čka. A hrozně dobře se tento materiál leští a je perfektní na ostření. Jo, hodně dobře se ostří. Proto je tak často využívaný právě nožíři různými. Každopádně je to nerez ocel. Tvrdost by měla být udávaná výrobcem nějakých 58 až 59 HRC. Takže super. A vrhneme se na pouzdro. Takže pouzdro je kydexové. Hodně dobře teda ten nůž, jak jsem říkal, v tom pouzdře drží, nikde nehrká. Ze začátku se z toho i docela hůř vytahuje, jak opravdu dobře drží. Tak uvidíme do budoucna, jestli toto vydrží. Nicméně, tady vzadu toho pouzdra, ten úchyt, ta spona se dá otáčet. Tady se zmačkne takový čudl a můžete otáčet tím, jo, a vždycky to zacvakne v jakékoliv tady poloze. Je to perfektní, kdy vy si ten nůž jako takový můžete přidělat třeba někde na popruh, jo, na taktickou vestu,
můžete si to přidělat podorovně na opasek nebo klasicky na opasek, prostě opravdu jak komu tady toto vyhovuje. Co je dobré, tak tady tento uchyt se dá oddělat, jo, jsou tady prostě šroubečky, které se odšroubují a můžete mít klasicky jenom tady takové to pádlo, jo, které se dá proplést potom paracordem a přidělat třeba jenom tím paracordem na cokoliv jiného, na batoh a tak. To by bylo všechno v podstatě k teorii a my se vrhneme na praxi a vyzkoušíme si tady pořezat nějaké větvičky. A první to bude větvička lipová ze syrové lípy, která by měla být v podstatě nejměkší z toho, co tady mám. Tak, vyzkoušíme. Jinak podotýkám, že ta větvička má tak 2 cm. Jo, průměr. A jak jste teď viděli, tak jsem v podstatě uříznul ty 2 cm. Téměř jedním říznutím. Úplně bombastické a to je z toho důvodu, jelikož ta čepel, nevím, jestli to bude vidět, je vybroušená až tady v podstatě skoro nahoru k tomu hřbetu, takže má docela tenký profil a na konci má zhruba milimetrovou fazetku. Takže už toto samo o sobě vypovídá o tom, že by to mělo dořezujít hodně dobře. Tak a my si vezmeme lípu, která je suchá. Měla by být o něco tvrdší a opět je to nějakých těch 2,5 cm, víc to nebude. Takže vyzkoušíme. Řeže to úplně stejně. Tady je suk teda. Jo, taky pěkně ořezává. Takže i suchou lípu. Úplně super. Další mezikus je modřínová větvička, suchá, která je o něco tvrdší. Zkusíme i modřínovou větvičku. Jo, zakusuje se hezky. Takové docela jedovaté to je. Hezky voní větvička. Jo, nádherně uřezané. Super. Tak, další stupeň, ne, tady je. Další stupeň je syrová buková větvička. Tvrdé dřevo, ideální na opékačku. Je to zhruba centáček, tak to zkusíme naostřit. Samozřejmě to jde o malinko hůř, nicméně to krásně se dá ořezat. V podstatě nemusím ani moc tlačit. Tak. Opět kolík na upíry. Super, během chvilky centimetr ořezaný. Tak, takže špekáčky opékat můžeme. Tady máme suchou bukovou větvičku a ta by měla být v podstatě ze všeho nejtvrdší na to řezání. Tak je, ale řezat se to s tím dá. Jo, taky to pěkně ořezalo. Zkusím tady, jestli to půjde po malých kouskách zařezávat. Opravdu, hezký syrov, hezky se to do toho zakusuje, nádherně to jde do toho dřeva. Si ještě za chvilku ukážeme nějakého toho ježka chlupaté dřívko udělat. Původně jsem vám štípání nechtěl ukazovat, jelikož je to nožiček s označením EDC, tak by měl být spíš jako takový nějaký pohotovostní. Ale vzhledem k tomu, že je to full tank a opravdu ten materiál je docela masivní, tak to vyzkoušíme. Vezmu si tady ten špalík modřínový a zkusím to. Úplně super. Viděli jste sami, jde to úplně nádherně do řezu. A vyzkoušíme si udělat to chlupaté dřívko. Z toho říznu.
Jo, krásně do vatě se to do toho zařezává. Dlouhé hoblinky dělám. Fakt. Já to teda moc extra neumím. Ale tady máte. Vám ukážu. Snad to vidíte dobře. Jo, nádherně to ty hoblinky udělalo. Vůbec s tím není žádný problém. Takže chlupaté dřívka fungují. Tak a my si teď ukážeme malinko výzvu pro tento nožík. I když vzhledem k tomu vybroušení to ani tak výzva nebude. A zkusíme si krojit, rozkrojit nějaké potraviny. Tak, jako první to bude okurek. Tak. Hlavně zkouším teda, jestli to ty potraviny nebude nějak lámat, jo. Jestli to fakt do toho řezu jde opravdu hladce. No a už první zářez byl úplně v pohodě. Jo, takže v podstatě lehonce. Krásně to vůbec. To snad nemusím jít tlačit, no, na to položím. A jde to úplně v pohodě. Tak. Jo, tady máte nádherně nařezané. Zkusím tady udělat nějakou spirálku. Vzhledem k tomu, jak dobře to jde. No, super spirálka. Jo, tak tady je ukázka toho, jak dobře do toho jde. No. A další výzva bude rajčátko. Si tady dám bokem. To se potom dá zvířátkům tady. Rajče docela problém, pokud je noží nějaký tupší, nebo pokud má to ostří, moc tlusté, tak většinou se to spíš mačka. Tak vyzkoušíme. To je nádhera. No, takže vidíte, rajčátko úplně v pohodě, rozříznu to. Tak a nakonec si vyzkoušíme jablíčko rozkrojit vlastně prostředkem a tady opravdu otestujeme, jestli nám toto jabko spíš nerozlomí někde a jestli to projde úplně v pohodě přes celé. Takže úplně v pohodě. Dokonce tam máme hvězdičku. Takže neláme, krásně řeže. Jinak rozměry, tady tento nožíček předurčují k tomu, že by se s ním dalo dobře vyřezávat. Já jsem teda tady trošku začal. A byl jsem úplně hrozně mile překvapený, jak tou špičkou se dá krásně vyřezávat to úplně do nejtenčích detailů. Úplně super. Takže úplně perfektní. I nejmenší detaily v různém vyřezávání tento nožíček zvládá. Takže, tak jenom na ukázku, co se týká vyřezávání. Jinak s tímto nožíkem jsem ještě chvilku předtím, než vám ho teď ukazuju, řezal. 2-3 dny jsem ho zkoušel a opravdu je nabroušený z výroby. No, nebrousil jsem ho a pořád funguje úplně v pohodě. Tak, a to by bylo v podstatě o tady tom nožíku úplně všechno. Byla taková rychlovka. Sám za sebe ho můžu doporučit. Opravdu hodí se na nějaké ty tábornické akce. A různé ty špekáčky. Byť je to psané jako EDC a vypadá spíš jako nějaký taktický nožík, tak se hodí v podstatě na téměř cokoliv. Je takový multifunkční, malý, ne až tak těžký. Fakt jako dobrý. Teď se dívám, jsem zapomněl, tady ze zadu to pouzdro a i nahoře má ještě odtokový kanálek, odtokovou dírku. Takže až tak, soudruzi v Číně,
mysleli. Super. Jo, doporučuju, dobrý nožík. Prodává se teda v různých barvách. Já jsem si bral zelenou, protože ve zelené docela často chodím, ale mají, myslím, že ještě nějakou modrou a hnědou barvu TG10. Té rukojeti. Tak jo. Mějte se všichni moc hezky, já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud najdu ještě někde odkaz, tak vám ho hodím tady dolů někde do popisku na ten nožík. Každopádně mějte se všichni moc hezky a příště zase. Čau.